wysoko. A dziewczyny, na dziewczyny jakaś hrada. To już mu hrać, tak nie mało ostroje. Pojď wyjść, to pisać na podium. Chcę pisać na podium. Pojď ostroj bez hrady tě nahoro. Jo? No, vidíte to možná. No, trošičku to dáme vidět. A je to, co tady hoci, jak tam nějaký vidí. Je to, počím. Je to, je to. No, ty to máš krásný, přeci. To je tady ty lidi, když tam jsou, no. Točíš to furt, jo? Jo. Takové hnězdo tady ještě neměli už. Co?